jde takhle ožralý chlap z hospody, no a vezme si to prostě jako s krátkou lesem. No a vrazí do stromu a tak jako na ten strom kouká a říká: Ježiš, promiňte, pane, já jsem do vás nechtěl vrazit. No a pokračuje dál, za chvilku zase vrazí do dalšího stromu a říká: Pane, promiňte, já jsem do vás nechtěl vrazit, nezlobte se. Vrazí do třetího stromu a naštvaně říká: Sakra, já se na to můžu vykašlat. Já si tady dřepnu a počkám, až ten průvod projde.